dneska je první taková tady glamní hodina a já jsem ji chtěla věnovat dotazníkovým šetřením a online nástrojům dotazníky, protože si myslím, že minimálně jak jsme tak o tom mluvili, nebo jak jsme o tom mluvili s těmi mentory na APUSu, tak mě některá dotazníková šetření si určitě realizovat ve vašich projektech budou. A my máme už z minulého jara takovou dohodu se společností Survio, která provozuje službu Survio.com na online dotazování, že našim studentům bude poskytovat výhodný přístup k svému nástroji. Takže to je jeden z důvodů, proč vlastně tady máme dneska pana inženýra Ondřeje Coufalíka. Druhý důvod je, že právě jsem chtěla, aby vám zprostředkoval svoje zkušenosti z provozu té služby Survio.com. On vám o ní určitě řekne mnohem víc, ale myslím, že vás čekají dneska takové praktické typy. Byste asi měli většina z vás bakaláře vědět takové teorie, jak se dělá dotazník, jak se formulují otázky a tak. Ale myslím si, že velmi praktické bude vyslechnout si zkušenosti z mnoha a mnoha kursů realizovaných. Tak, můžu prozradit, jak výhodná moc je ta nabídka pro studenty. Nabídka, která je pro vás, pro vaše diplomové práce, pro vaše projektové práce, je taková, že můžete získat přístup k tomu nejvyššímu účtu, to znamená k Diamond účtu u Survia, zcela zadarmo v rámci vašich studentských projektů. Normálně to stojí asi 10 000 ročně. Takže můžete využívat prostě ty neomezené počty respondentů, neomezené počty dotazníků, můžete realizovat v rámci svých projektů opravdu obří průzkumy trhu a potřeb a tak dále. Tak jo, tak já dneska děkuju Ondřeji Coufalíkovi a bude následovat přednáška, kdybyste měli potom jakékoliv dotazy, tak se určitě ptejte a zkuste se to vytěžit, že tady máme takového člověka, který vám může pak zprostředkovat. Dobrý den, děkuji za slovo. Já bych se představil, že to tady padlo, jmenuji se Ondřej Coufalík, jsem ze společnosti Survio a jsem ředitelem a spolumajitelem firmy. Máte na mě nějaké kontakty, kdybyste cokoliv potřebovali řešit nad rámec toho, co je tady dohodnutý, vůbec se neváhejte a kontaktujte mě napřímo. Určitě tady padlo, já bych rád, aby, když si tady budeme představovat nějaké praktické věci, tak bych byl rád, aby trošku možná nějaká diskuze zafungovala, kdybyste se chtěli cokoliv zeptat, něčemu nerozuměli, klidně mi skákejte do řeči, vůbec s tím nemám problém, radši to vyřešíme hned, než je potom na konci takovýto trapný, co nějaký dotazy nejsou, jdeme domů, tak cokoliv vás bude zajímat, tak pojďme na to. Já jenom bezkrátce, není to žádná obchodní prezentace, jenom bych představil, co to Survio je. Ono už to padlo, vy pravděpodobně moc dobře víte a znáte online nástroje pro tvorbu dotazníků. Určitě znáte i naše konkurenty, různé free služby a podobně, kterých je na trhu taky docela dost. Survio si myslím, že se vám může líbit a vyzývám vás právě, abyste je zkusili a používali pro své diplomové práce. Máme spoustu studentů, možná jsou to někteří i vaši spolužáci z různých vysokých škol, a nejenom v České republice, ale po celém světě, kteří používají Survio právě pro získávání podkladů, materiálu, nějakých reálných dat, mapování trhu, potřeb, spokojenosti a podobně pro svůj seminární bakalářský diplomový práce a tak dále. Survio vyniká tím, proti konkurenci, když pokud neznáte, tak myslím si, že vyniká tím, že je velice jednoduché, nepotřebujete absolutně se seznamovat s nějakýma nápovědama, nějaký tutoriály neexistují a tak dále. Je velmi intuitivní ten systém. Co je velká výhoda možná pro vás, taky jsem byl studentem a uvítal bych to, obsahuje v současné době nějaký předpřipravený obsah. Co to znamená? Kromě toho, že jsou tam nějaké grafické templatey, tak jsou tam i templatey předpřipravených dotazníků. Můžete je využít jako kostru, já nevím, uvedu příklad třeba z oblasti HR, je tam dotazník při odchodu zaměstnance ze společnosti. Když budete řešit něco podobného, můžete určitě využít ty otázky nebo celý ten dotazník si založit a potom si ho jenom modifikovat pro své vlastní potřeby. Ušetří vám to spoustu práce, hlavně přemýšlení, co si budeme, to každý student potřebuje. Aby tím strávil co nejvíc času. Pro vás, jak tady padlo, to verze zdarma, ta je tam samozřejmě k dispozici pro veřejnost, to vy budete, máte k dispozici speciální nabídku, o které tady kolegyně Suchá povídala.
Tak, to je takový úplně stručný úvod, jak probíhá vlastně celá ta práce v těch online systémech, asi zase znáte, pokud tady budu něco říkat, co je vám naprosto zřejmý, jasný, tak mi klidně dejte vědět a přeskočíme to. Ale jenom pro pořádek, aby jsme si ujasnili, jak celý ten proces je jakoby jednoduchý, tak se sestává se tří kroků, a to, že si tam vytvoříte dotazník, buď vlastní úplně z prázdného listu, nebo použijete právě z knihovny nějakou předpřipravenou templateu, zajistíte distribuci, těch kanálů je tam několik, k tomu se dostaneme dál, a potom ten sběr v podstatě probíhá už automaticky, protože to je služba běžící přes internet a tak dále. Výstupem tady těch tří kroků jsou potom nějaké výsledky sesbírané, které Survio a možná i některé ostatní systémy, nebo určitě i ostatní systémy, dokáží prezentovat v nějakých grafech. A pak tam máte samozřejmě ty výsledky jakoby v hrubých datech, v různých datových formátech. Můžete je potom použít třeba pro nasypání do SPSS, do statistiky a podobně, abyste si tam mohli dělat nějaké složitější věci jako kontingence a tak dále. Takže to je jenom tak pro pořádek. Z naší zkušenosti tady uvádím, nebo rád bych vám řekl, kdo typicky si ty online dotazníky z veřejnosti dělá. Nejčastějším uživatelem, kromě studentů, což jste vy a ty potřeby jsou jasné, samozřejmě univerzity, školy, to s tím souvisí, tak máme docela hodně uživatelů z řad živnostníků a jednotlivců. Dost často a z malých firm, to SME, pokud neznáte, tak je Small Media Enterprise, to jsou malé a střední firmy, zkrátka. Tam dost často to dostávají na starosti nějaké asistentky, sekretářky a podobně, když šéf přijde a řekne, hele, udělej nějaký průzkum na zákaznících, tak právě tady ty lidi to řeší. Proč to říkám, abyste si třeba i vy do praxe uvědomili, kde všude se to dá použít, kdo všechno, co za lidi online dotazování v dnešní době řeší. My jsme systém vyvíjeli nějaký 2 nebo 3 roky zpátky, tak v České republice, když jsme komunikovali s Američanama, s kterými jsme v nějakým partnerským vztahu, tak nám říkali, že tady v České republice je doba ledová v této oblasti. Já si troufám říct, že za letošní rok jsme zaznamenali obrovský vzestup a posun spousty jakoby té agendy související s průzkumama a trhu, s hodnocením spokojenosti zákazníků a podobně. Od těch klasických metod, které se třeba učíte ještě vy na papíru a tazatelé, kteří chodí tady po České a takový ty lišky, co nás otravují a podobně, tak se to přenáší do toho online prostředí. Takže to jenom tak, jako že Česká republika už docela na tom, bych řekl, docela slušně. Jaké jsou nejtypičtější dotazníky, které se třeba u nás řeší, a nejenom v České republice, ale napříč celým světem, tak právě firmní zákazníci, to je vidět, tak ti se starají o spokojenost svých zákazníků. Vytváří dotazníky na hodnocení spokojenosti, loajalitu, vnímání produktů, to je tam z toho marketingového, spokojenost zaměstnanců, dost často to typicky řeší nějaké personální oddělení, nebo takových těch, to už je ale záležitost větších firm, kde má třeba 30 až 50 zaměstnanců. Z marketingového průzkumu určitě citlivost na cenu, plánování, nastavení ceny, průzkum spokojenosti se službou, s produktem, to všechno se řeší. Plánování akcí, to vám možná přijde, že sem nepatří, nicméně uživatelé jakoby z těch online systémů jsou chytří a šetří si práci i v této oblasti. Já si troufnu říct, že bychom to jakoby do té průzkumné oblasti mohli taky zahrnout. Co se dá na plánování akcí dělat za průzkum? My tomu říkáme, nebo uživatelé si dělají jakoby registrační formuláře toho, pro ten účel, když se někdo chystá na nějaký firmní event, představte si, že pro zákazníky plánujete nějaký večírek nebo prostě nějakou konferenci, workshop a podobně, a potřebujete ten, kdo to má na starosti, to naplánování celé, tak potřebuje zjistit, kdo mu tam půjde, jaké má potřeby, jaká má očekávání a podobně. Tady tuto akci hodně využívají třeba z českých poboček Shell a Tesco, když si tam tady ty plánovací akce dělají právě ty asistentky, právě ty lidé, kteří to mají na starost. Z toho tvrdého business prostředí se dost často dělají takový ty B2B dotazníky, to znamená firma versus firma. Firmy se dotazují dodavatelů a podobně. Neziskové organizace, docela dost, to jsem byl překvapen, když jsem se včera připravoval, to jsem tam dopsal, tak jsou církve.
Ani ne tak z České republiky, ale hodně Američani. Já nevím, jestli to tam znáte, to povědomí máte. Tam je spousta různých církevních organizací, spolků kolem každých těch kostelů a v rámci těch jednotlivých oblastí, tak tam vznikají takové komunity a oni velmi aktivně provádí průzkumy mezi těma svýma ovečkama, když to tak jakoby řeknu s tou církevní matmatilkou. A docela zajímavé, jeden týden se nám sešel dotazník křesťanský, hned na to následovali nějaké muslimské, tak jsem z toho měl trochu obavy, co tam vznikne, jestli to byl nějaký účel nebo ne, ale bylo to úplně z rozdílných částí světa. Vzdělávání a školení. Dost často se dělají feedbackové dotazníky, pokud budete se třeba i vy zabývat profesionálně, budete školit, budete trenéři na nějaké dovednosti, ať už soukromí nebo jako na soukromo nebo v nějaké společnosti, tak rozhodně po každém školení, po každé prezentaci je docela zaběhnutá praxe, v větších firmách to mají procesně, takže opravdu jsou povinni ti školitelé vždycky na konci rozdat tu dotazník a nebo provést touto metodu moderní toho online dotazování, jak byli spokojení, jestli jim to téma sedlo, co se naučili, ohodnotit to přednášejícího vůbec, jak vypadal, jak mluvil, jestli mluvil srozumitelně a tak dále, což si myslím, že je pořád někteří aktivní, dokonce si dělají i před průzkum, před vlastním školením, aby zjistili, s jakou skupinou se potkají, jaký témata třeba mají, můžou přeskočit, čemu se třeba věnovat víc do hloubky. Takže určitě hodně zajímavý. Studentské práce, to je typicky to, co budete řešit vy nebo řešíte vy. Pak máme obrovský kvantum uživatelů, kteří si dělají dotazníky pro srandu, kde vybírají ty nejvtipnější obrázky z internetu a nechávají tam hlasovat a podobně. Využívají proto samozřejmě Facebook, kde to sdílí se svýma kamarádama. Ty výsledky dost často k ničemu nejsou. Spíš ten dotazník je takový jenom, aby se na tom Facebooku odprezentovali, pochlubili a získali co nejvíc lajků nebo nějakých komentářů. S tím souvisí dost i ty osobní dotazníky, kdy v Americe je to typický, máme strašně moc dotazníků na téma, jestli jsem alkoholik nebo ne. Takže to si tam dělají taky docela dost. Nevím, jestli tam mají všichni takový problém, ale rozhodně se na to ptají. Možná kdyby byli v Čechách, tak to ani dělat nebudou, protože tady by vyšel podle těch testů asi každý ve srovnání s Amerikou. Tady teď já bych rád přešel, nevolí moc rychle, neptat se v pohodě za tím mobily, jo? Teďka bych rád, teď bude následovat takový blok jakoby těch praktických věcí, kdy jsem to teď doufám nějak trochu uvedl. Chtěl bych s váma probrat, jaké všechny funkce v té reálné praxi dotazník má. Taky jsem to nevěděl a během těch dvou let jsme si to uvědomili, získali jsme to z praxe jenom. Ve škole ani v žádných materiálech jsem se to nedočetl v době, kdy jsem taky studoval předmět marketing 1, 2 a podobně, kdy jsme se dotazníkama zabývali, tak toto nám nikdo neřekl. To jsou opravdu, možná už to v nové literatuře je, nevím, přiznám si, že takhle už nestuduju, že se hodně orientujeme na praxi. Pak mám nějaká základní pravidla a doporučení. Vy máte za sebou určitě kurzy nějaký, jak se správně dotazník dělat má a podobně. Nicméně my máme zkušenost z toho, že ten online dotazník je a může mít určité specifické odlišnosti od klasického tištěného. Tady znovu apeluji na to, když vás něco bude zajímat, tak se ptejte. Funkce dotazníku, jak jsem naznačil. Kromě těch obligátních toho, že to je nějaký průzkum, ať už je to potřeb, hodnocení, jestli dělám věci ve firmě, v instituci, v organizaci, jestli dělám dobře, špatně, co bych od těch lidí chtěl. To je docela zřejmá funkce a taková ta základní, kterou asi znáte všichni. K čemu se ještě dotazníky využívají teď jakoby z pohledu funkce, a která je ve firmách komerčních a myslím si, že v dnešní době už i nekomerčních, protože ve spolupráci s Kiskem jsme teď spustili nějakou akci, určitě jste si všimli nebo jste byli informováni, že provádíme, nebo knihovny v České republice jsou dokonce povinny začít, kolegyně Suchá vám to určitě potom případně upřesní, jak to je ze zákona, ale všechny knihovny v České republice mají jakousi povinnost začít zjišťovat spokojenost čtenářů, protože je tlak na to,
od těch zřizovatelů, kteří posílají peníze, je tlak na kvalitu i v těch nekomerčních subjektech, aby se poskytovala veřejná služba kvalitně. Takže i tady. A na podporu komunikace, co to znamená? Představte si, že se dá dělat dotazník, který může být velice jednoduchý, dvou, tří, pěti otázková záležitost, která má ale obrovský efekt ve vztahu třeba firma a zákazník. Jak? Když já si někde nakoupím, nějakou službu dostanu. Dostaneme se potom v příkladě, tam tu uvádí, to právě firmy docela od nás poptávají, právě z těchto důvodů. Když já budu s těma lidma, s těma zákazníkama nebo uživatelama služby, čtenářema komunikovat, jakkoliv, ve věcech jak pozitivních, tak i negativních, tak co se tam děje? Tím, že já s někým komunikuju a bavím se, tak podporuju nějakým způsobem tu jeho loajalitu vůči mojí firmě, vůči té knihovně a minimálně zvyšuju šanci, že si toho čtenáře nebo toho zákazníka udrží, v případě, že znovu nakoupí, že se nebude bát znovu nakoupit, i když byl problém v předchozím případě, tak je snaha ho vykomunikovat, je snaha ho řešit a on potom nemusí utíkat ke konkurenci. V dnešní době je to strašně moc důležitá věc, posiluje se tím obrovským způsobem loajalita. A ten dotazník není nic jiného, než v podstatě speciální dokument, který my zjišťujeme od těch lidí nějaké informace a podporujeme tu vzájemnou komunikaci. Takže toto my vnímáme z našeho pohledu a v dnešní době poměrně jakoby na tom žebříčku hodnot poměrně vysoko. Docela zajímavá je funkce kontrolní. To vám uvedu příklad, a možná se tam k němu potom dál dostaneme, ale abych to tady vysvětlil, tak ho říct musím. Jak se dá pomocí dotazníku kontrolovat? Já vám uvedu, jak to chodí ve firmě a třeba jak fungují dost často obchodní oddělení a obchodní zástupci. Obchodní zástupce je poměrně svobodné povolání, kde ten člověk putuje po republice v autě nebo vlakem nebo pěšmo nebo na kole, to je v zásadě jedno. Ale tím, že nesedí na té firmě, tak ten jeho nadřízený nebo majitel nemá moc šance kontrolovat, jestli opravdu byl tam, kde byl, jestli mu neplatí za drahé kávy někde na benzínce nebo někde ve městě. A on mu jenom řekne, jo, zákazníka jsem byl, ale on nic nechtěl. Jo, takže to jsme vymysleli, a dost často to taky ti šéfové majitelé se jim to líbí, že se dá vymyslet, že se udělá průzkum a udělá se dotazník, kterým ti obchodníci v terénu mapují potřeby těch jejich zákazníků po jednotlivých regionech. Co to znamená? Když si představte, že ten obchodní dostane třeba tablet, případně na internet, běží mu tam nějaký standardizovaný dotazník a má za povinnost každý měsíc v rámci svého regionu obět a zmapovat aktuální potřeby svých zákazníků, které on má na starosti. Kontrolní funkce je v tomto případě pro toho šéfa taková, že on se každý den a v kterýkoliv okamžik může podívat do systému a vidí, zda ten obchodník, s kterým třeba mluvil na telefonu před chvíli a říkal mu, že byl tam a tam, jestli tam skutečně byl a jestli ten dotazník, jestli tu práci udělal nějakou. Tak si ho krásně může si ho zkontrolovat. Klidně z domu může to dělat samozřejmě kdykoliv, jakýkoliv rozsahu na mátkově pravidelně, to už záleží na té dané firmě. Ale toto je strašně důležitá funkce pro manažery a vedoucí. A je to zase, bavíme se pouze o jednoduchém dotazníku. Jaká může být funkce obchodní dotazníku? Já vás teďka nechám chvilku přemýšlet, někoho mluvím. Zkuste. Napadá vás něco, jakou obchodní funkci může být dotazník? Třeba můžeme se zeptat toho zákazníka, jestli znají tento druh zboží nebo co nabízí a jakoby rozšířit jeho povědomí o tom. Jakoby, může to být i druh skoro reklamy, že prostě řekne, víte, že můžete i tohle. Jo, vím, kam míříte, je to hodně podobné, určitě jo. Je to taková reklama, že můžeme takhle vlastně nepřímo představit nové produkty. Jste chtěla říct, jo, určitě jo. A napadá někoho ještě něco, kde může být dokonce přímý dopad na peníze? No, je to těžký vymyslet, já vím, je pátek. Ne, já vám to řeknu, já vás nebudu napínat, je to jednoduchý. Firmy to dělají chytře tak, že je to zase o chytrosti, o tom, jak se pokládají dotazy v tom dotazníku, ty otázky, a vy si v podstatě můžete, co je pro obchodníka nejdůležitější věc, vy si můžete říct schůzku. A
A každý obchodník ví, že když realizuje nějaké množství schůzek statisticky, tak z toho realizuje nějaké množství zakázek a z toho jsou samozřejmě peníze. Typický příklad, dělali jsme pro jednu společnost, která prodává finanční produkty, tak jsme jim pomáhali vytvářet taky dotazník a byl tam dotaz. Řeší teď aktuálně v tom finančním světě, aby vás uvedl do problematiky, se velmi řeší penzijní reforma. Vás se týká hodně, mě taky, uvidíme, co se z toho vyklube, nicméně teď všechny tady ty finanční domy a všechny ty finanční firmy v tom vidí obrovský potenciál, jak vydělají peníze. Tak oni udělali si dotazník a ptali se docela sofistikovaně na to, těch svých zákazníků, respondentů, jestli mají povědomí o té reformě, jestli ví, co to pro ně bude obnášet, co si musí všechno zajistit, kolik je to bude stát peněz, co nám zákon říká a podobně. A jestli neví a neznají, jestli by měli zájem si to poslechnout přímo od toho reprezentanta té dané firmy, no co to jiného je, než že se mu vetře na zkoušku a na té zkoušce mu samozřejmě prodá kromě penzijní reformy ještě další 150 pojištění, když je hodně dobrý. Takže a tady se dají dokonce potom dělat metriky takový, že my jsme tam dokázali spočítat přímo z dotazníku přímo na penězí a to docela přesně. A spočítali jsme, že jakoby v těch penězích oni měli investici do tady toho průzkumu, ta se jim asi trojnásobně vrátila na 150 respondentech, což jakoby v desítkách tisíc klientů jsou obrovské peníze. Takže to potom oni implementovali a používají to s docela velkým úspěchem a líbí se jim to jakoby v podstatě další nástroj, jak se vetří opět znovu k tomu svému zákazníkovi, který už odmítal zkusky po telefonu, ale takhle chytře se k němu dá dostat. A potom sběr dat je taky dobrá funkce a tu dělají taky firmy z toho důvodu, můžeme říct, že to je v podstatě téměř identické s průzkumem, ale ten dotazník nemá nějakou jakoby strukturu, kde by se postupovalo podle těch metodologií, které vy znáte, co tam všechno mělo být a nějaké uvítací texty a podobně, ale čistě se dotazují třeba svých dodavatelů, partnerů na nějaké hodnoty. My sídlíme, uvedu příklad zase, my sídlíme aktuálně v Jihomoravském inovačním centru a jako firma, která tam využívá nějaký program, tak jsme povinni každý rok jim odpovědět na jejich dotazník. A my si tam sbírají data čistě pro své statistické účely, a takový třeba, kolik jsme měli zaměstnanců, jaký máme obrat a všechny tady tyto věci, kolik jsme realizovali výzkumných záměrů a tak dále, jestli jsme spokojeni s parkovištěm a podobně. Není to typický dotazník, vyloženě se nám ptají na čísla. Já bych je za to vždycky zabil, to připravuje, protože ten dotazník měl překlonit 40 otázek. Byla to sama baterie o 20 řádcích a já jsem se na něj musel týden připravovat, aby ho byl schopný vůbec vyplnit. Docela mě to dost štvalo, ale bohužel ve smlouvě to je a prostě jsme povinni ta data poskytovat. Takže tady tím slidem jsem chtěl říct to, abyste si uvědomili nebo zkusili přemýšlet nad tím dotazníkem, že má ty funkce nejenom čistě ty marketingově sociologicko-průzkumné nebo ještě co bych k tomu přidal, ale že můžou mít i velký, můžou být ty funkce i kontrolní, obchodní, aplikovatelné do PR, do managementu, že má dokonce ten dotazník i nějakou sociální funkci, posilování loyalty, posilování vztahu a tak dále. To si myslím, že je docela důležité, pro mě to bylo docela důležité zjištění. A ano? Musím říct, že předpokládáte, že ta obchodní funkce dotazníku bude fungovat? Pořád. No, říkal jste, že zákazník už nereagoval na telefonní zkoušky, jakmile zjistí, že dotazník mu vlastně toto taky podsunuje, jak kdy přestane reagovat na toto. Tam je to hodně o chytrosti toho, jak jsou ty otázky formulované, jak potom třeba se dá číst mezi řádky, že víte, že jsem schopen se zeptat dvěma otázkama tak, že mi vypadne z toho nějaká odpověď mezi řádky, která ale nebyla konkrétně řečena. A samozřejmě, když se to opakuje moc často, tak ti lidé na to přestanou taky reagovat. A tam se potom zavádí, k tomu se ještě dostaneme, aby ti lidi reagovali na ty dotazníky, odpovídali tak. V dnešní době jsou docela aktuální motivační prvky nějaký, který se tam musí, to znamená odměny. Lidi reagují dneska v dnešní době na to, že za to něco dostanou. A určitě to není
když to budete dělat každý den a budete se ptát každý den toho samého člověka, tak vám určitě to na to skočí určitě poprvé, možná po druhé, když bude nepozorné po třetí a pak už podle mého názoru těžko. Bude potřeba to určitě nějak přepracovat, navázat to zase na něco jiného, spojit to s nějakou akcí, ale myslím, že v tomhle ty firmy a marketing jsou docela chytří a že to umí a dá se to spojit s nějakýma benefitama, navázání se slevama. Je to potom taková strašná interní hra, teď je o to, jak ty zákazníky zhodnout a dostali zase na tom. Ale toto se týka ukazuje, že cesta, která teď aktuálně funguje, neříkám, asi nebude fungovat většině, to určitě ne, ale jestli jsem vám teda odpověděl, tak určitě se to nesmí přehánět, to zase by ty lidi tu lojalitu a tu ochotu určitě to zavnit, to určitě mám. Někdo něco? Ještě? Tak. Základní pravidla. Já vás tady nepodceňuju, vůbec v žádném případě neberte to, že z vás chci dělat hlupáky, že nevíte, když se dělá dotazník, že by se měla dělat analýza. Určitě ne. Nicméně existuje spousta rádoby odborníků, kteří jsou živnostníci, kteří dělají nebo publikují na internetu, že dělají profesionální dotazníky a podobně. Tento krok absolutně vynechávají a to je naprosto špatně. Proč? Já to tady popíšu zase. A dokonce zákazníci, šéfové, případně vaši nadřízení, majitelé firmy vás budou nutit, kdybyste vy někdy tuto agendu měli na starosti, abyste tento krok přeskočili, protože prostě to stojí moc peněz, je to prostě trvá to strašně dlouho, to je zbytečný, tak tam nějaký ty otázky vymyslí. Ne, prostě nikdy, bez analýzy to nejde. V komerčním prostředí je to 80% práce na dotazníku je analýza. Klasický Paretovo pravidlo se nám potvrdilo. A pouze 20%, což je vlastně pětina z toho celku, tak už zabere ta samotná tvorba. Protože vymyslet otázky na to, když znám cíle, když znám potřeby toho klienta, čeho chceme dosáhnout, co vlastně, kdo je naše cílová skupina, co vlastně já všechno potřebuju, tak ty otázky dneska vymyslet už dovedete i třeba s malou praxí a poměrně jednoduše. Ale pokud nemáte tu analýzu, tak nejste schopni udělat dotazník. Samozřejmě jste, ale k čemu bude? On může odpovídat na úplně něco jiného, než může poskytovat výsledky na úplně jiné věci, než které já potřebuju. A takový dotazník jsou vyhozený peníze, vyhozený čas. Takže opravdu tady apeluji a doufám, že se mnou budete souhlasit, že analýza je prostě ten základ. Já jsem ve škole, když jsme měli různé ekonomické předměty, informatické a podobně, tam všude analýza vždycky je, tak jsem si v té době říkal, no, to je zbytečný, já sednu, začnu programovat, za dva dny to mám hotový a tak dále. Vůbec prostě to s tím dotazníkem je úplně stejný. To se vám vrátí jako bumerang a desetinásobně vás to potom zatíží a akorát si uškodíte. Zákazník to moc nechce pochopit, zase z praxe. Proč? Protože zákazník za to platí, za ten čas a za tu práci a to on nechce. On tam očekává, že vy přijdete a vy mu vysypete dotazník za 5 minut z ruky a rovnou na místě nejlíp a on má hotovo, má vyřešené. A v momentě, kdy mu to celý vysvětlíte a začne se to dělat pořádně, tak on zjistí, že dostane skutečně ty výsledky a dostane nějakou hodnotu za tu vaši práci, tak potom budou akorát rádi. A setkali jsme se s tím, že samozřejmě vy víte, že každý dotazník by měl být definován nějaké hypotézy, které se vyvrací nebo potvrzují a tak dále. Zákazníci moc nemají takový z toho normálního působení, z toho normálního prostředí. Už je to strašně moc odborné slovo a nikdo to nechce chápat a v podstatě to není potřeba. Ono se stejně tím rozhovorem v rámci analýzy dostanete k tomu, že ty hypotézy si nějak vnitřně definujete a potom potvrdíte to, jestli ty obědy vaří dobře nebo ne. Že v podstatě ono. Ale když to budete používat, doporučuji, tak to budete působit strašně profesionálně a dobře. A v praxi to se tření, že ano, teď přišel ten analytik, protože on pro nás měl nějaký hypotézy a to bylo teda odborné. Takže určitě jo, určitě se to nadefinuje. Cílové skupiny jsou strašně důležité. Zákazníci to dokáží pochopit dneska už většina těch lidí, co má na starosti zákazníky svoje vztah. Dělají reklamy, vztah s
reklamníma agenturama, nakupují nějaké drahé věci a tak dále. Moc dobře jsou si vědomí, co to cílová skupina je, akorát v rámci toho dotazníku jen trošku je potřeba to vždycky vysvětlit, že nemá smysl, když budu řešit nějaké dámské parfémy, tak posílat tisíc e-mailů a asi můžu, že to je celkem malá velikost. Nebo když je to nějaká specifická oblast zase pro chlapy, tak asi nějaké řetězové pily nebudou zajímat tisíc žen na mailing listu. Takže toto určitě řešit. No, to ještě opakuju, analýza, to je prostě úplně základ. Druhá otázek, kterou se teď dostaneme, já uvedu nějaké příklady, co v tom online světě je dobře, co máme vyzkoušené, že funguje, co je špatně, co by se dělat nemělo, co nedoporučujeme my našim uživatelům. Tady bych byl rád, kdyby vás třeba něco napadlo, klidně ve vztahu, teď se jakoby bavím a opravdu zkuste se přepnout do toho režimu online dotazníku, on má trošku jiná specifika než ten tištěný. Co je dobře online dotazníku, respektive v té části online dotazníku, kdy se zabýváme tvorbou otázek. Myslím si, že tady můžeme generalizovat, že to je dobře vždycky v tom klasickém, když používáte jednoduché typy otázek. Co to je jednoduchý typ otázek, klasická nějaká uzavřená, a nabízíte několik možnost volby, nejlépe jednu, dvě, tři a tak dál, aby ten člověk nemusel vůbec přemýšlet. Na internetu je tady to specifikum, nebo tady to pravidlo, ještě o to důležitější, že vy ten dotazník někomu pošlete, teď si představte, že vy nemáte možnost, vy tam s ním nesedíte jako tazatel, vy mu to nemůžete vysvětlit, když je to náhodou poloviční hlupák, vy mu to nemůžete pomoct vyplnit, jo? Vy s ním prostě tam nesedíte a ta jeho soustředěnost je strašně malá. Takže když budete dělat online dotazník, opravdu se zaměřte na to, abyste použili co nejméně slov, aby ta otázka byla pochopitelná. Zaprvé ta forma, jak ji má vyplnit, jo? Jestli má vyplnit, když tam má takový ty checkboxy, což je jakoby možnost vícenásobných odpovědí, abyste mu jasně napsali, že má vyplnit třeba dvě až tři, nebo prostě pokud má vyplnit pouze jednu, tak použijte správný typ a to, že opravdu může zvolit pouze jednu. Nenuďte lidi, aby vyplňovali množství textových otevřených otázek. Nikomu se nechce, protože v momentě, kdy musíte začít psát, tak musíte začít přemýšlet a spousta lidí to nezvládá. A je to docela, a já si teď nedám opravdu srandu, když tam v některých dotaznících vám tam napíšou takové věci, že to tady nemůžu publikovat, nemůžu to tady reprodukovat, protože bych se za to styděl. A to jsou třeba kolikrát docela inteligentní lidi a vyloženě vám tam klidně i nadají, takže se jakoby setkáte se s různýma reakcemi. Jednoduché typy v tom online dotazníku jsou ještě výhodné v tom, tady myslím všechny ty typy, které se dají automaticky nějakým způsobem vyhodnotit, kromě těch textových otázek, jinak řečeno. Ty si myslím, že ještě nikdo z konkurence neumí nějak perfektně vyhodnocovat automaticky. Ono to ještě dlouho nepůjde, protože tam se musí zpracovávat slovo, řeč, překlady, jazyky, kontext a to si myslím, že ještě chvilku bude trvat, než ty algoritmy to zvládnou, aby to šlo taky automaticky. Protože třeba Madonna se dá napsat tolika způsobama, že jste to ještě neviděli. My jsme dělali dotazník nějakých hudební a Madonna s dvěma D, třema D, prostě, jo, místo Madonna, tak začíná Madonna a podobně, takže prostě opravdu to žádný algoritmus nepocítí jenom člověk. Ty jednoduché typy, ještě bych se dostal k tomu, tím výsledkům, tak to pro vás má ten benefit, že prostě ten systém je schopný je zpracovat a vy to vidíte okamžitě v grafech, jak to vypadá. Srozumitelnost, formulace textu a myšlenek. Tady jsem narážel na tu lenost uživatelů přemýšlet a v mnoha případech je to i nedostatek nějaké mozkové aktivity, aby pochopili složitější formulace. Doporučujeme rozhodně jednu větu, žádná souvětí, protože v momentě, když to má dva řádky, těžko se to čte i na tom počítači, už tu myšlenku člověk dokáže ztratit a podobně. Takže rozhodně, prostě dbejte na srozumitelnost. Pokud dokážete udělat otázku, která má 3-4 slova, každá z těch možností, těch odpovědí otázky je jednoslovná, naprosto ideální stav. Ne vždy to samozřejmě jde, ale toto je úplně to jakoby nejlepší, čeho můžete dosáhnout. Kolik by měla být taková otázka odpovědí?
Já nevím, jestli jste to řešili, nebo jestli jste absolvovali třeba nějaký předmět použitelnost webových stránek, nebo vůbec jako použitelnost online aplikací, tak existuje nějaké takové pravidlo, které se vypozorovalo dlouhodobým měřením a pozorováním, že člověk, jak se chovají uživatelé na internetu obecně, tak člověk si nedokáže vybrat rychle a pohodlně, aniž by z toho znervoznil, když má víc než 5, ne až 7 možností. To znamená, těch 5 je takový rozumný maximum, kdy si každý dokáže mezi těma volbama vybrat. O co tam jde? Tam je totiž, ono se vám to vám se to třeba nezdá, ale spousta lidí už si nedokáže ani zapamatovat třeba 10 možností na tolik, aby o nich mohla přemýšlet a kombinovat mezi nimi. Je to tak, je to z toho důvodu. A na co samozřejmě dbejte, tak je relevance těch odpovědí, protože jestliže se na něco, mám nějakou otázku a teď nabízím odpověď, která s tím nesouvisí, anebo třeba jenom vzdáleně, nebo je tam naprosto zbytečná, tak v momentě, kdy máte pocit, že tam je něco zbytečně, tak je to špatně a nemá to tam vůbec být. A tady je potřeba zase, aby jsme zachovali to minimální množství, tak opravdu dát k dispozici. To se typicky se řeší, pokud nevíte a nejste schopni pokryt všechny možnosti, tak se to řeší tak, že se vytvoří otázka, vytvoří se možnost, kde dáte tomu uživateli možnost vložit jeho vlastní myšlenku nebo prostě to, co by tam on chtěl odpovědět. Takže se to řeší tímto způsobem. Tady se možná u toho posledního bodu užití otevření otázek se vám zdá, že si protiřečím s tím prvním, ale není to pravda. Já tady doporučuji vždycky, aby lidi v online dotazníku použili aspoň jednu otevřenou otázku a typicky ke konci se dává ona. Proč? Protože to souvisí s tím sběrem dat a myšlenek a nápadů. A ti lidé, když jakoby vezmete, jak se chová, já to nechci říct, jak říct stádo, ne, ale skupina velká, tak ti jednotlivci ve skupině, typicky se to pozoruje třeba na včelách nebo na zajíci, tak ten jednotlivec nemá velkou inteligenci a není schopen poskytnout nějakou velkou informaci, ale ta velká skupina se chová úplně jinak a jsou různý matematický modely, které říkají, že skupina se chová mnohem inteligentněji než ti jednotlivci. A dokonce dokáže předvídat. Co tady tím chci říct, když obešlete 100 lidí, tak věřte tomu, že z těch 100 lidí vám napíše zajímavý feedback, zajímavý nápad, tip na novou službu, tip, jak ty věci dělat líp na to, na co se ptáte, co by potřebovali. Tak se nám standardně, nebo těm našim uživatelům schází z těch 100 odpovědí 2 až 3% velmi kvalitních nápadů, který oni potom využívají pro své potřeby. A docela dost často znamená, já tam potom mám příklad, který vám ukážu, dost často znamená i poměrně zásadní změny třeba ve fungování firmy. A ještě my tomu říkáme tak blbě, anglicky, já nevím, jak to říct český, outsider view. Tady vám opravdu mimo tu vaši organizaci, mimo tu vaši skupinu, dají lidi zvenčí úplně skvělý pohled. Když jim nedáte tu možnost otevřené otázky se vyjádřit, ano, získáte jenom jiné odpovědi, které jste si předefinovali, ale nic navíc. Doporučuji určitě toto je. Toto my dáváme úplně do každého dotazníku, dáváme to buď jako poslední nebo předposlední otázku a v podstatě žádáme a prosíme tam vždycky ty respondenty, aby nám dali vlastně svůj feedback. Jak jsem tady ještě říkal, například s možností vícenásobné odpovědi, určitě používejte vždycky nápovědné texty, tak aby jste těm lidem poradili, jak některou tu otázku mají vyplnit. Může se vám zdát hloupost, když je ohodnocen na stupnici 1 až 5, že to někdo nepochopí. Nicméně můžete taky pracovat v nadnárodní společnosti, kde budete mít ruský management a víte, tak po Rusku 5 je dobrá. Takže to může potom úplně zamíchat výsledkama. Teď to trošku si z toho dělám snadu, ale je to strašně důležité, protože po celém světě myšlení lidí, kultura, zvyky jsou rozdílné a to, co je zřejmé nám Čechům, tak už třeba nemusí být Němcům nebo někomu ještě třeba dál, pokud byste se dostali do takového prostředí, tak to nemusí být vůbec jasné. Online dotazník a počet otázek, na to se nás ptají pořád a všichni, a kolik by měl mít,
Já si stojím za tím, že by měl být maximálně 10 otázek a ani aby mi zabral víc než 5 minut. Možná právě po zkušenosti s tím mícem, kdy mě zabral jeden dotazní týden, tak jsem na to alergický, ale ne. Můžete si to sami podle sebe. Když už byste v sobě získali tu ochotu na něco odpovědět, tak zase toho času k tomu tolik nechcete určitě věnovat. A jakoby přemýšlet nad něčím, to se nám taky dlouho nechce, jako když nám to bere na vlastní čas. Co je důležité u těch online dotazníků si ještě ale uvědomit, je, že když já vyplnil ten dotazník ve svým prohlížeči a trvá to nějakou dobu, tak se dost často stane, že vám může vypadnout připojení k internetu na krátkou dobu. A pokud ten systém neumí ty odpovědi jakoby dobře si ukládat v průběhu času, aby si ten dotazník aby vám zabral dlouhou dobu a to připojení vám mezi tím vyprchalo nebo vypadlo, tak se vám to celý sesype, vy ty odpovědi neuložíte a ten autor toho dotazníku vlastně nedostane zbytečně, nedostane odpověď. Takže je potřeba brát v úvahu i toto. A v tom online prostředí to chování lidí je samozřejmě trošku jiné. Víte sami, kolikrát sedíte, kolikrát na Facebook, pak se díváte do informačního systému, pak napíšete e-mail, a žádnou z těch aplikací nebo dost často nepoužíváte další dobu než třeba 10-15 minut kuse, pak se člověk věnuje jiné aktivitě. Takže v tomto je docela podstatný rozdíl a já doporučuji max 7-10 otázek, když je to 5 až 10 minut na vyplnění, úplně ideální doba. Co je špatně? To samozřejmě souvisí zase, obracím to, co jsem teď řekl, příliš mnoho otázek, víc příklad zícem. Prostě 40 otázek, to bych musel dostat za to, já nevím co, abych to byl ochotný vyplnit, protože na to nemám čas. Dost důležité je nezobrazování postupu, co to znamená. Možná znáte, v těch systémech dost často bývá takový teploměr, říká se tomu nehezký anglický progress bar, zase nevím, ukazatel postupu český je, no, asi tak se to musíme jít. Je dobré, když ten dotazník je delší, tak to říct hned na začátku, a taky to můžovateli ukazovat, kde zhruba je, aby věděl, kolik času mi zbývá do konce. Protože když nevím, tak jsem z toho frustrovaný, když to trvá dlouho a nedovedu si představit, jestli mě čeká už jenom jedna otázka nebo další 60 a prostě nebudu ochotný pokračovat. Složitost otázek je zase opak. Dlouhé nesrozumitelné formulace, dlouhé věty, dokonce odstavce někteří nezkušení uživatelé nám dávají normálně 3, 4, 5 řadové odstavce do formulace otázky. Já jsem to přečetl a nevěděl jsem, na co se ten člověk ptá. Mnoho možných odpovědí, máme třeba 50 možných variant, jako by se dá odpovědět. To je taky úplně špatně. Takže to je přesně to, co jsem říkal. Dosáhle na tícové otázky, nikdy se jim nevyhneme. Ale rozhodně, pokud v tom dotazníku nějaká je, tak bych zůstal u jedné. A nebo bych si ji snažil rozdělit na víc kratší. Protože taková maticová otázka zase, když máte na celou A4, představte si, jak by se vám krásně vyplňovala, kdyby měla 20 řádků a 10 slovů, tak to v tom člověk prostě strašně jíte strach. Co je strašně moc důležité, já věřím, že to platí obecně, ale lidi si to vůbec neuvědomují, tak jakoby kvalitu toho dotazníku a jeho odpovězení strašně moc ovlivňují i gramatické chyby a překlepy, které jsou v něm. Spoustu lidí totiž trochu vzdělanějších, kteří jsou na to citliví, tak to pohorší a už jakoby vy v nich vyvoláte dojem nějaké nekvality, že jste ten dotazník uflákli, že jste jim něco předhodili, ani jste to si po sobě nemohli přečíst. Znáte to diskuze, rozumný zpravodajský server, novinář udělá překlep a první čím začíná diskuze, tak jsou okamžitě příspěvky, to jste si nemohli po sobě opravit. Lidi jsou na to opravdu strašně moc citliví, dejte se na to fakt bacha. No a úplně špatně jsou zbytečné otázky, které prostě nemají tam vůbec co dělat a které vám nic nepřinesou, vám jakoby tomu autorovi dotazníku, který z něho potřebuje nějaké výsledky. A to právě vzniká tak, když se nedělá ta analýza. Ten dotazník se taky může skládat jenom ze zbytečných otázek, tak jsme taky viděli. Online dotazník je strašně důležitý, kromě těch, teď jsme jakoby ukončili takový ty základní typy, co jsem vám chtěl sdělit v oblasti podobě otázek. A teď ještě, co se týče toho ostatního nastavení a to, co náleží k tomu online dotazníku,
tak je název. Ten jeho název je možná důležitější než v papírové formě, protože když jdu jako tazatel, jdu motomu nebo někde na ulici, typu toho respondenta, konečně teda někoho ulovím, tak mu vysvětlím, o co tam jde. Ale ten online, který to dostane e-mailem, má Facebook, různýma kanálama, tak on neví, o co mám dělat. Ten název je strašně důležitý v tom, že my mu řekneme, v podstatě o čem to je, na jaké je to téma. Můžeme ho tam, ten název ho osloví, jestli se ho vůbec týká, jestli má vůbec o tady tu záležitost, jaký mi zájem ten respondent. Používá se ten název jakoby do předmětu e-mailu a víte sami, když čtete e-maily, když máte bez předmětu nebo s nějakým nesmyslem, taky je můžete bezdůvodně odložit na pozdější přečtení, protože nevíte, co v něm je, nebo vás to nezajímá. A v neposlední řadě je strašně důležitý fakt ten, že ty online dotazníky bývají indexovány do prohlížečí, pokud je to vaším záměrem, aby třeba Google Seznam ten váš dotazník zaindexoval a byl dohledatelný dlouhodobě, že budete mít spuštěný nějaký průzkum třeba rok nebo dva a chcete, aby podle toho názvu ty lidi to našli, no tak je to samozřejmě úplně jasné. Co se týká textu dotazníků, těch doplňkových, nemyslím samotných otázek, tak jsou tam v zásadě tři, a to průvodní, což je ten text, kterým já, v podstatě ten text pozvánky k účasti na vyplnění toho dotazníku, to je text e-mail. Ten je strašně důležitý v tom, aby obsahoval informace, kdo to, je, kdo to dělá, proč to dělá, jakým způsobem budou využity výsledky, jakým, jakou třeba dostanu já jako respondent motivaci, co za to vlastně dostanu. To souvisí s tím úvodním textem, tam třeba uvedeme nějaká pravidla toho dotazníku, ještě jednou jakoby, poděkujeme za to, že třeba někdo přišel, vyzveme ho k akci. Měl by to být opravdu, jednejte vždycky v tom online prostředí, tak jak v reálném světě, férově, nepodvádějte, neskoušejte žádný spamování, že budete obesílat e-maily, které neznáte, nejste s lidmi domluvení. Jsou to prostě, lidi na to reagují strašně špatně. A myslím, že je slušnost, když po někom něco chcete, tak se uvést, představit, poděkovat. Na závěr znovu poděkovat. Dost často třeba ve firmách si v těch závěrečných textech je využívají ještě pro vlastní promo. A to tak, že si tam dají třeba odkazy na nějakou reklamní akci, dají si tam nějaký slevový kódy, nějaký vouchery a tak dále, jako třeba poděkování za to, že jste to vyplnili. Takže na to všechno se ty texty dají využít. Zase mají tu funkci sociální, ale můžou mít třeba i funkci obchodní, tak jak jsem teďka uvedl. Co se týče vizuálního stavu toho dotazníku, tak na papíře je to něco jiného. Papír, když je ten dotazník hezky zarovnaný, hezky vytisknutý, tak není nic lepšího, než když je dobře zformátovaný text. To se člověku prostě čte nejlépe. Nicméně, na tom online prostředí se ten dotazník chová velmi podobně jako webová stránka, která vás má konvertovat k tomu, aby když na ní přijdete, abyste provedli nějakou akci. Na e-shopu se všechno dělá pro to, abyste nakoupili, na webových stránkách firmy, abyste zatelefonovali poptávku, nabídku a tak dále. A dotazník má uživateli vyvolat nějaké emoce a má způsobit konverzi k tomu, aby ten respondent odpověděl. Když už ten dotazník dělám a jsem firma, tak proč tam nepropagovat svoje logo? Je to v podstatě, jak jsme se bavili, další forma nějakého firmního dokumentu. Hodná grafická podoba, myslím tím teď doplnění třeba pozadí, barvy v hlavice, nějaké obrázky a tak dále, může podporovat firemní identitu. Co to nevím, jestli všichni víte, co je firemní identita, ale představte si, že existuje nějaký manuál ve větších firmách, korporacích nebo i v neziskových, třeba úřady už to dneska v České republice mají knihovny a podobně, kdy komunikují jednotným vizuálním stylem. To znamená, mají nějaké firmní barvy vydefinované, mají nějaké logo, mají nějaká pravidla, jak se ty dokumenty tvoří, co je v hlavičce, co je v patičce. Ten dotazník není nic jiného než jiná forma dokumentu. A ten by to měl taky odrážet. Vizuální atraktivita posiluje návratnost. To všechno souvisí s tím. A ještě strašně důležitá je zvolená barva. Určitě těžko můžu chtít pozitivní feedback na něco, když budu mít červený pozadí. Nicméně dovedu si docela dobře představit, když budu mít dotazník na šikanu ve škole, tak tam to červené pozadí možná
působí, že ti lidi opravdu napíší s nějakým vnitřní frustrací vztek, že opravdu ze sobě vydají maximum. Takže opravdu i ty barvy berte v potaz. Uvedl jsem tady na slajdu distribuce, kde se nějakým způsobem můžeme pobavit o tom, jak se typicky ty online dotazníky šíří po internetu. Klasicky a nejlepší metodou s největší návratností je e-mail. Když máme z toho firmního prostředí, tak máme vypozorovanou návratnost dotazníků, což si myslím, že je hodně vysoký, tak je 40-60%. To znamená, ze 100 oslovených se vám 40-60 dotazníků vrátí vyplnění. Neříkám, v jaké kvalitě, to samozřejmě závisí na tom samotném dotazníku a pravidlech, nicméně ta návratnost je docela vysoká. Distribuce na webových stránkách můžete si představit, ať už je to formou nějakého banneru, třeba si představte na e-shopu banner, vyplňte náš dotazník, naši anketu, vyhrajte nějaký zboží zdarma, nebo dostanete slevu nebo něco takového. Potom odkazy k obsahu. Dotazník si můžete vložit, jako třeba konkrétně v Surveyu, si můžete dotazník vložit na vaše webové stránky, takže se tváří jakoby jejich integrální součást, že tam je vložený prostě do obsahu, jo, není to žádná další URL adresa, kde někde někam musí být, tady je to přímo na vašem webu. Tištěný dotazník samozřejmě, ten se tiskne, dělá, nicméně v dnešní době. My se specializujeme na to online prostředí, s těma tištěnýma moc zkušenosti nemáme a víme, co víme v našich zákazníků, tak takový ty dotazníky pohozený někde ve firmě, na recepci, někde na stolku v autoservisu, kde čekám u kávy, tak to prostě nefunguje. V nemocnicích to je typický příklad. Přijdete do nemocnice, čekáte v čekárně, tam jsou poházený dotazníky po zemi a všude a ten box, kde se to má házet, tak je rozbité, nebo tam není nic. Takže dost často to takhle funguje. Samozřejmě něco jiného je, když děláte ten agenturní průzkum v terénu, prostě tazatel má si dotazníky, oslovujete lidi přímo tak dále. Hodně funguje v České republice, tak nám funguje Facebook. Facebook využívají právě studenti, a to jsou nejenom ty dotazníky takový ty srandovní, ale opravdu pro školní potřeby, prostě co je lepšího, než použít Facebook, a kde mám všechny kamarády, kteří mi pomůžou získat data na diplomku. Proč ne? Twitter v České republice moc nefunguje. Perfektně nám funguje ve španělských mluvících zemích, ve španělské v Jižní Americe a v Americe samotné, ale to souvisí s tím, že tam se Twitter daleko víc používá a má tam nějakou větší penetraci než v České republice. No a potom, jak se dají online dotazníky sbírat, tak to určitě jsem tady představoval nějaký model s tabletem, kde máte připojení internetu, dnes funguje dokonce na smartphone, máte iPhone nebo nějakého takového dotykového telefonu, tak tam existují dokonce různé metody, třeba QR kód. Víte, co je QR kód? Jo, já jsem to měl na začátku, jak tam mám ty kontakty na sobě, tak takový to zběsilý, černobílý takový obrázek. Tak to je QR kód. Na to existuje do telefonu aplikace, která je to v podstatě jiná obdoba čárového kódu. Vy jdete někde po městě, ten QR kód vidíte, vyfotíte si ho a on vás dokáže přesměrovat třeba na adresu toho dotazníku, kde běží. Funguje to tak. Technologie NFC, to je zase něco zase z mobilního prostředí. Tam zase jsou určité aktivní plochy, kde přiblížím mobil k nějakému stolečku nebo něčemu. Ta informace se přenese, zobrazí se mi dotazník mobilu, vyplní, odešel se a je to hotové. Takže to jsou takové nejklasičtější metody, jak opravdu se online dotazníky řeší. Ten poslední řádek je opravdu takový už hodně technologicky zaměřený, jsou to spíš novinky, když taková jednorázová, jakoby využití není takové častý. To ovlivňuje návratnost toho online dotazníku velmi, tak z naší zkušenosti je ten jeho samotný obsah a ta relevance vůbec vůči cílové skupině, komu jsem ho poslal. Pokud pošlu opravdu něco někomu, to vůbec nezajímá, typicky opravdu ženskou věc, mužům, mužskou věc, ženám, tak prostě nemůžeme očekávat 40% návratnost. Že dobře zacílený, ale to obecně platí v tom marketingu a v tom průzkumu. Zase, prostě zacílení je klíčové. Doba rozeslání je docela zajímavá. My máme pozorovaný, že v České republice velmi dobře funguje na návratnost úterý, středa. A překvapilo mě to, ale neděle po obědě, to je úplně perfektně. To fakt jako
A úplně nejvíc, největší radost mám, protože to máme nejvíc zákazníků a uživatelů, že venku škaredě, takže já už se těším pět na zimu. Opravdu, když prší, tak my dokážeme z těch grafů, kdybych vám nějaký mohl ukázat, tak bych vám dokázal říct, by pršelo, nebo by bylo další dobu škaredě. Dneska fakt ti lidi sedí prostě v internetu, že je hnusně doma a klikají, cvakají, hledají, takže určitě neděle to obědě nebudá. Ještě na ty hodiny my to nedokážeme určit úplně přesně, protože to zase záleží vždycky na firmě. Doporučujeme, děláme rozesílku brzo ráno, aby to měli v mailboxu, když přijde do práce. A ono totiž většinou v Čechách to tak je, že se přijde do práce a dvě hodiny se čtou e-maily na Facebook. Jo? Je to tak. A potom kolem 4., 5. hodiny, než se jde domů a už se zase nemůže. Jo? Tak to jsou takový jakoby špičkový hodiny. Ale to mezi tím se asi opravdu pracuje, protože všem chodí po kontrolách. Ještě bývá kolem poledne chvilka, asi 10-15 minut, víme, že to tam jde, ale to je takový slabý. Ale fakt doporučuji neděli a to úterý je to fajn. V desetě je to trošičku jinak. Tam teďka sbíráme statistiky, sledujeme, jak to funguje v Americe. Tam zatím, co máme data, tak tam je to v tom pracovním týmu víceméně jedno. Oni tam tak nějak pracují prostě průběžněji nebo líp než u nás. A v Austrálii hodně tam se pracuje dlouho do večera, to jsme byli překvapili, že nám chodí i dost pozdě večer. Motivační prvky. Mají dotazník, jak jsem říkal, obecně dneska dotazník ty respondenty více na ně obtěžuje. A je strašně důležité za to něco nabídnout. Dnes vám málo kdo něco dá za to, aniž by za to nedostal něco zpátky. To je naše zkušenost, bohužel taková je a s tím se asi moc nedá nic dělat. Ale co se pro to dá udělat, je právě nabídnout něco, nějakou motivaci. Tak dost často firmy využívají a vymýšlí různé akce typu odpověď na dotazník, ten, který bude kompletně úplně a správně vyplněn, bude zařazen do slosování o nějaké věcné ceny, dá se tam pořadit třeba první, druhá, třetí cena. Nebo se dělá to, že se každý desátý respondent náhodně, nebo z toho vzorku z těch dat se veme a každý desátý dostane nějaké drobnosti. Ano, byste se divili, za jakou blbost jsou lidi vám dokonce schopni napsat rodné číslo. To prostě byste se jako divili, za tušku vám napíšou rodné číslo. Do anonymního dotazníku, který visí někde na webu. Dejte si fakt na to pozor. Po světě na to existuje a dokonce některé online služby na to bývají zneužívané. Ty se používají pro fraudy a nám se vyskytl ten dotazník, který jsme řešili, byla přemýšlené, jestli to budeme předávat policii nebo to vyřešíme sami. Někdo ze zahraničí si dělal dotazník a ptal se tam na čísla kreditních karet a na čísla do Facebook profilu. Ale bacha, ty lidi vám to vyplní. Jo, opravdu jo, dávajte si na to strašný pozor, co tím dotazníkem sbíráte. Takže, ale tím jsem chtěl říct, že když je dobrý motivační projekt, tak v podstatě co chcete, tak vám ti lidi řeknu. Dobrý příklad, to se mi líbilo, když jsme spolupracovali s Brněnským kulturním centrem, dělali jsme tady pro ně taky nějakou anketu. A oni přemýšleli, protože samozřejmě to rozpočtová organizace, kultura, tam nám samozřejmě nejsou peníze vůbec na nic. Tak jsme přemýšleli, co tam za motivační projekt dát, tak se vždycky se vymýšlí něco, aby tu firmu toho nic nebo tu organizaci nic nestalo, nebo pokud možno co nejmín. No a oni se v BKC zamysleli a přišli na to, že jejich souprovozovateli Kina Skala ví, že pronájem toho sálu, když by někomu dali na hodinu nebo na dvě, tak je nějaký třeba 2000 nebo 3000 korun. Tak udělali to, že nabídli za vyplnění dotazníku, nabídli lístky na nějaký film, já nevím, co to bylo, Svéra z národního lovu nebo něco takového, jsme na tom byli, super film. Hodně jsme se do toho nasmáli, určitě to znáte, ale ten, kdo odpověděl, tak dostal, každý dostal lístek. A omezili to tak, že tam má samozřejmě kapacitu 400 míst, jim to dostatečně, jim to bohatě stačilo, tolik responzí. Tak byste nevěřili, že za kolik pár minut měli plno. Takže fakt ten dotazník se, ten online má tak strašnou výhodu zase v tom, že vy můžete získat stovky responzí za hodiny.
a to se v normální praxi vychodí tazatel s papírem, prostě nedá udělat. Pokud byste těch respondentů, těch tazatelů neměli desítky stovky, co zase stojí 100 000 korun. Takže to je takový obrovský benefit, ale zároveň musíte vnímat i v tom online prostředí tady ta rizika, která tam jsou. Jinak typickým motivačním takovým, až bych řekl, skoro trafným prvkem je nějaká láhez vína podobně. To jsou takový ti hodně kreativní na marketingu ve firmě, kdy tam mají někde vína, dva roky starý, který si nechali udělat na nějakou vánoční akci, nebo zdali je, tak je rozdávají dál podobně. No. Určitě je dobrý se tam zamyslet a udělat těm respondentům, kdo to dostane. Oni vám to potom vrátí v kvalitě a v úplnosti vyplnění, což má pro vás samozřejmě tu největší hodnotu. Je dobrý, když se nastaví pravidla právě celého toho, představí se to v rámci toho původního textu, v úvodním textu dotazníku to zopakuje, jak to celý bude fungovat, protože ti lidi jsou schopni i pro láhev vína na vás posílat advokáty, že měli pocit, že jim měli vyhrát a nevyhrát a podobně. Takže opravdu vždycky, když něco takového uděláte, tak se tam v té jasně pravidla, kdo se toho může zúčastnit, za jakých podmínek má nárok na cenu a tak dále. To je strašně moc důležité. Protože se vám to pak může vrátit takhle. Tak, tím skončil takový teoretický blok, řekněme, a bude následovat blok nějakých praktických ukázek, co jsme v nějakých firmách dělali, nebo co ty firmy si dělají. Tak, teď si projedeme nějaké příklady, které jsem pro vás připravil, že by mohly být možná zajímavé a podpořili by trochu to, co jsem tady říkal. Nevím, jestli znáte společnost Shell, určitě, to jsou ty benzínky drahý. Black & Decker, to určitě znají kutilové zase a takový, kdo mě změnil, co dělá, vyrábí vrtačky a všechno tady to elektrický a různý nářadí. Je to velká nadnárodní firma. A to, jak jsem říkal, tak je včetně Tesla, co má, tak si u nás dost často jejich oddělení, který pořádá právě firmní eventy, tak si dělají ty dotazníky v závodce, formuláře, si mapují a monitorují pozvané na ty firmní akce, jako večírky nebo prostě workshopy a tak dále. Vinota HP Microsoft, to jsou firmy softwarové, budou IT zase. Ty si, samozřejmě, protože jsou to velké korporace, tak už to má smysl, provádí tam nějakou evaluaci zaměstnanců, protože mají desítky oddělení, desítkách tisíc lidí, takže se jejich oddělení pro lidské zdroje, personalisti, všichni ty zajímá, jakoby evaluace zaměstnanců, kde se řeší. Dost často se podchycuje dotazníkama, my máme třeba u nás v knihovně, to tam najdete, tak jsou vzory dotazníků, který obsahují celý životní cyklus zaměstnance ve firmě. Je tam dotazník na nábor zaměstnance, to znamená, když tím náborem prošel, jaký by k němu dal feedback, co na něm vnímá dobře, co špatně. Pak jsou tam dotazníky na spokojenost zaměstnance v organizaci, když se tam etabluje na tom novém pracovišti, tak co k tomu má za připomínky, jaký prostředí, jestli jsou problémy s lidma, jestli využívá firmy benefity a jak, jestli jsou pro něho dostatečné a podobně. Pak jsou tam samozřejmě dotazníky nějaké hodnotící pro nadřízené, kdy hodnotí své podřízené zaměstnance pouze. Připravujeme teďka, nevím, jestli znáte, 360-stupňový assessment, to je teďka tam bude, nově. Sledujte právě Survio, když ho budete používat, tak to tam určitě zaznamenáte. Aktuálně se chystáme přidávat asi dalších 30 dalších šablů, které už budou, myslím, že budou hodně zajímavý. Takže jak jsem tady už zmiňoval, po ten dotazník, když zaměstnanec odejde z firmy. Jak ten odchod byl zrealizovaný, jestli bylo všechno korektní z pohledu té firmy, jak on se cítil, proč třeba odešel, jaké byly ty jeho důvody a tak dále. Takže toto určitě najdete v Survio už teď a některé firmy velký, dokonce velký to využívají. Jak jsem mluvil o komunikaci, o supportu, tak právě tady ti ITáci jsou na to zvyklí, že ten support dělají. Já si myslím, že ta podpora obecně jakoby poskytovaná zákazníkům, tak by neměla být specifická jenom pro IT firmy. Měla by být specifická pro každou firmu, pro každou instituci, každý by měl svých uživatelů a klientů se ptát na to, jak ty věci pro ně dělat. Tím, že se bavíme o online dotaznících, tak je hodně aktuální a hodně využívají třeba i provozovatele elektronických obchodů, majitelé webstránek,
a chtějí zhodnotit dost často, když udělají nějaký redesign, udělají si nový shop, nebo prostě mají shop a z nějakého důvodu ví, že ty lidi by mohli nakupovat víc a nenakupují, tak zjiští proč. Takže úplně zase perfektní use case, jak jako mají otazníky použít, pokud třeba máte svůj e-shop nebo plánujete. Já to nedoporučuji teda, protože dnes už je to špatný biznis, ale kdybyste chtěli, tak určitě dotazníky takovýhle hodnotící si dělejte. Jihomoravský Innovation Center, Microsoft Innovation Center v Brně, tak si dělali třeba dotazníky taky na to, že čemu se třeba dá využít, co by vás v praxi možná ani tak nenapadlo, ale spíše je to taková anketa. Vymysleli nebo přemýšleli o tom, jak pojmenovat soustavu budov, z kterých se to centrum skládá. Samozřejmě oni jakoby interní lidé zase byli schopni na nějakým brainstormingu a na poradách vymyslet těch variant, řekněme třeba 5-6, ale už nebyli schopni se rozhodnout, která je ta nejlepší. Tak tady jsem mluvil, tady je ten efekt outsider view, ten je dost často vám pomůže ve vašem rozhodování. A jestli je to strašně pohodlný, protože to můžete si říct na něco cizího. Poslali to zase, ale má to smysl, protože poslali to nám, jakoby firmám v tom areálu, které tam sídlíme, kteří tam máme kancelář, a řekli, hele, je tady nějaký 6 variant, vyberte, která se vám nejvíc líbí. Je to v podstatě takový referendum. Vybrali jsme, ten název je super, ujal se, včetně toho, že se neřešil název, jo, řešilo se nový logo a všechno tady k tomu, takže i na to se dá každoročně dotazník dělat. Pak je ten sběr dat, co jsem vám říkal, ta hrůza úplně šílená statistická, to, co trvá týden, to, že využívají dneska, aktuálně jsme je to naučili a používají studio, na každý workshop, na každou prezentaci, když skončí, tak chodí tady ty feedbackové dotazníky, jak se vám to líbilo a splnilo to vaše předvátky a tak dále. S Univerzitou v Chicagu spolupracujeme s oddělením marketingu, tam studenti využívají právě taky studio, jako nástroj, který bych v podstatě byl rád, kdybyste potom měli k dispozici i vy a používali ho pro jakýkoliv své potřeby, ať už osobní, studijní a tak dále. Příklad, co jsme měli, takový poslední, co jsme měli za studenta, co rád uvádí, protože ten byl úplně představitelně ďábelský ten člověk. Tak ten si dělal diplomovou práci, kterou obhájil, je z něho inženýr. Dělal někde v Liberci, tuším, že byl z Liberecké vysoké školy nějaké techniky, mapoval strojírenský trh v České republice, myslím, že to byly přímo strojírenské firmy, které vyráběly nějaké velikosti, já se nerozumím tomu oboru, rád bych se do toho zamotal, ale ten během jednoho týdne získal 7000 odpovědí. Nevím, jak to udělal, doteď tak to nevíme prostě. Když jsem se s ním bavil, tak mi říkal, že mu v tom pomohla nějak fakulta, nebo prostě její jméno oslovili, že jsou nějaký snad, jak se tomu říká, není tak sdružení, ale nějaký prostě cech těch výrobců, jo, že tam to pomohlo a v podstatě fakt jako úplně neuvěřitelné číslo. Víme, že zhruba tak v České republice, když to máte dobře segmentovaný, tak vám stačí nějakých 400-600 responzí. Televize, která je vždycky Václav Moravec, jak jsou tam ta politika, ty svobodní preference, tak tam uváděli jednu dobu tisíc respondentů, že měli. Dneska jsem si všiml, že se taky už politiku z Českou kolem 600. Na Českou republiku to stačí, aby ten výzkum byl reprezentativní. A on si mapoval komplet celý trh. Myslím si, že za to dostal i nějakou cenu děkana nebo něco takového, jako výkonku. Takže fakt to bylo hodně dobré. No a jinak studenti vidíte z celého světa, nejenom z Mundy, ale z Mundelu, z Kolumbie a tak dále. Myslím, že oni v České republice. Byly takový nějaký příklady ještě, kterým jsem chtěl navázat, že v té praxi opravdu ty firmy a instituce to online dotazníky se používají hodně. Na spoustu činností pokrývajících téměř všechno, co se v té firmě dělá, se dotazník dá vymyslet a dá dělat. A vždycky je to samozřejmě ve vztahu k lidem, k okolí, jsou to dodavatelé, zákazníci, interní prostředí, zaměstnanci a tak dále. Já bych vám tady ke konci, jsem to nazval takové intermezzo, není to, neberte to jako vůbec nějakou obchodní prezentaci, to ne, spíš bych tady chtěl vám ukázat, co se bylo, jaké jsme teď fázi a co bych případně já chtěl po vás, nebo co vám nabízím. Slubio je aktuálně
přítomní, máme uživatele zákazníky na 4 kontinentech, aktuálně 89 zemí. Všechny ty jazyky, které tam nahoře vidíte, plus další 300 překladů. Máme tam asi 23 hotových vzorů, s tím že budeme přidávat dalších 30. Je tam nějakých 30 grafických šablonů dotazníků, takže určitě si vyberete. Jak jsem tady řešil ten support a furt o tom mluvím, tak my máme 100% spokojenost na supportu, vyřešíme všechny požadavky vždycky tak, aby ten člověk byl spokojený. Podařilo se nám během 30 dní získat 20 uživatelů ve 20 nových zemích, což je teď za poslední měsíc. Proč to říkám? Říkám to tady, protože Survio je český brněnský produkt, jsme brněnská firma, ale s globálním přesahem a rozsahem. A já to říkám, protože hledáme někoho z vašich řad, případně studenty, jakoby obecně vaše kamarády, byste měli zájem. Šířte slovo, budu za to strašně moc rád. My potřebujeme a chtěli bychom někoho z vás, kdo by byl ochotný nám pomoct s tvorbou dotazníků, právě těch šablon, těch vzorů na různá témata. Hledáme někoho z vás, kdo by nám byl schopný pomoct s tvorbou obsahu na blogy, na web. A to všechno v oblasti těch dotazníků. Pokud to někoho z vás baví, nemáte problém napsat text na půl, tři čtvrtě a čtyřky, nemusí to být žádná, neočekáváme nějakou extra vysokou odbornost, ono to ani není potřeba, protože my cílíme na koncové uživatele a zákazníky, takže to jsou, představte si vaše maminky, tatínky, babičky, opravdu tam není potřeba nějaká vysoká, jakoby, nějaký vysoký stupeň odbornosti, ale spíš zapálení pro věc, kdyby to někoho bavilo. Pokud je výhodou opravdu, pokud umíte některý z těchto jazyků, který je tam teď aktuálně napsaný, angličtina, španělština, portugalština, holandština, čeština, slovenština, ruština, němčina, polština teď aktuálně se dělá taky. Pokud ji někdy z těchto jazyků ještě ovládáte, tak budeme jenom rádi, protože my všechno to, co společně vytvoříme, nebo vy vytvoříte, tak do tady těchto jazykových mutací je potřebujeme dostat. Takže to určitě nám ušetří práci. Určitě, co potřebuju je, aby kdybyste chtěli opravdu kontakt na mě máte nebo dostanete, nebojte se mě ozvat, fakt jakoby nám pomůže, prostě to strašně moc nám pomůžete. Já opravdu potřebuju ale někoho, kdo bude samostatný a hlavně kdo bude ochotný pracovat. Dostanete za to samozřejmě nějakou odpovídající odměnu a nabízím to, proto jsem představoval Survio jako globální produkt, že se můžete účastnit toho, pomoct budovat něco s globálním přesahem a s tak velkým globálním přesahem. Takže pokud byste někdo opravdu měli vážný zájem nebo věděli o někom, kdo by tuto možnost uvítal, tak se mě prosím ozvěte, já za to jsem strašně moc rád. Tady ještě jednou zopakuju ty kontakty, ten čtenerý obrázek, to je ten QR kód pro zopakování. A jinak já vám asi děkuju za pozornost a pokud byste chtěli někdo, tak se mi ozvěte. Děkuji.